11. června, den, kdy slaví narozeniny naše Viktorka. Při této příležitosti odhalujeme další nové destičky na pamětním místě Brány borců. Jednotlivé destičky nám představí kronikář Pavel Hochman a záložník Jan Sýkora. Tak Josef Žaloudek byl podle mě takový fotbalový fanatik. Pocházel z rodiny samých fotbalistů. Jeho otec chytal za Olympii Plzeň. Bráchové Josefa Žaloudka byli taky fotbalisti. Sám Josef Žaloudek hrál fotbal za Nířany. No a ve Viktorce vychoval celou řadu fotbalistů. Měl obrovský podíl na růstu Pavla Nedvěda, který ho objevil ve 12 letech ve Skalnej na nějakým žákovským turnaji. K dalším hráčům, který vychoval Josef Žaloudek, Petr Vlček, dal šanci Víťovi Levičkovi v 16 letech si prvně zakopat ligu. Stejně tak dostal od Josefa Žaloudka šanci Jarda Šilhavý, dnešní trenér národního mužstva. V nejbližší době bude tady v areálu Viktorky na soutoku řek otevřeno nové centrum mládeže a z toho by měl určitě Josef Žaloudek velkou radost. Tak musím říct, že letošní Liga mistrů byla pro hodně z nás z kabiny velký zážitek, protože to bylo poprvé. Najde se v kabině hodně kluků, který už ten pocit zažili, ale musím říct, že většina tu atmosféru a všechny ty stadiony a ty soupeře zažila poprvé, takže z tohohle pohledu to byl určitě skvělý zážitek. A tak ten los v kabině určitě v první fázi tam bylo nějaký nadšení, ale teď s odstupem času, když na to koukám, tak zkušenější hráči asi věděli, třeba Heydis říkal, že to žádná sláva není, takže bych mu dal teď za pravdu, protože to byla vyloženě skupina smrti a i když jsme si zahráli na krásných stadionech, tak ty výsledky nebyly úplně optimální, takže kdybych si mohl vybrat další rok nebo ještě někdy jakou skupinu dostat, tak bych určitě preferoval nějakého soupeře, se kterým to bude možná víc hratelnější. Já osobně za mě musím vypíchnout nejvíc zážitek na Barceloně, kdy jsem si zahrál na mým oblíbeným stadionu a ještě se mi povedlo tam dát góla, takže tenhle ten rok si budu určitě pamatovat a budu se jim pak u piva v 50 chlubit. Jan Kalina pocházel ze severních Čech. Narodil se v Třebenicích u Litoměřic. Služební povinnosti ho v roce 1980 přivedli do Plzně. A vlastně od toho roku 1980 fandil Viktorce, to znamená dlouhých 43 let. Jo, nejdřív to bylo období, kdy se první liga střídala s druhou a takovým tím vrcholem pro něj prostě bylo to období od toho roku 2011, kdy Viktorka získala první titul. A ještě předtím byl v roce 2010 prvně v zahraničí s Viktorkou v Istanbulu. A toho tak uchvátilo, že prostě v tom dalším období nevynechala venku až do té poslední doby, kdy trošku marodil, jeden jediný zápas. Viktorka se hrála v Evropě za to období přes 100 zápasů a drtivou většinu z nich prostě viděl, jak doma, tak venku. Ale hlavně, co já si prostě od něj cením, je ta věrnost klubu, protože ten za tím klubem stál, ať se prohrálo nebo vyhrálo, jo, ať to mužstvo zazářilo nebo zklamalo, tak vždycky prostě dokázal si z toho vypíchnout takovýto lepší a věřil prostě, i když někdy bylo hůř, takže zase nastanou časy lepší. A myslím si, že odchodem ztratila ta fanouškovská obec Viktorky prostě pevného člena, a který by mohl být vzorem prostě pro ty mladší generace.